V nedávném rozhovoru jsme s poslancem ČSSD Miloslavem Souškem probírali novelu zákona o spotřebních daních, která byla probrána a projednána v parlamentu na poslední červnové schůzi letošní a hovořili jsme o možných daňových únicích souvisejících s LPG. Pane poslanče, vy jste ale těch novel a úprav spotřební daně, respektive zákona o spotřebních daních navrhl víc. Ta další souvisí s podporou domácí produkce zemědělců a o tomto tématu bych se s vámi rád popovídal v tom dnešním rozhovoru. Takže zkuste nám trochu blíže přiblížit, jaká byla ta další vámi navrhovaná změna. Musíme začít o něco dříve, nežli dnes, a to v době, kdy jsme se rozhodovali, jestli budeme používat část biopaliv v palivech, to znamená, že si budeme přimíchávat biopaliva do normálních běžných konvenčních paliv. V té době došlo na rozhodnutí, že ano. Teď si musíme říct, jaká biopaliva jsou. Jsou samozřejmě rozdílná do benzínových nebo do benzínu a jsou rozdílná do nafty. Já bych se zaměřil na část, které se týkala ta novela, a to byly metylestery řepkového oleje. Jak si posluchači určitě všimli, tak velká část republiky je osázená řepkou a cílem bylo jediné vyprodukovat určité množství řepkového oleje, který následně bude zpracován a bude z něho vytvořeno biopalivo, které bude domícháváno do klasických paliv. To je plán, to prošlo sněmovnou, shodla se na tom Evropská unie, shodla se na tom česká vláda, český parlament, všechno v pořádku. Jenomže jak běžel čas, tak se ukázalo, že na trhu se objevily ještě další oleje a jsou to oleje především palmové nebo kokosové. Hlavním producentem je například Brazílie a snaha výrobců paliv je vždy zlevňovat své komponenty, které v palivech mají. To znamená, najednou se objevila obrovská možnost, ale také zároveň nebezpečí pro české zemědělce, že místo řepkového oleje takže bude nakupován olej právě kokosový nebo palmový. No a to by znamenalo pouze jediné, že na podzim letošního roku tak vlastně veškerá produkce tak by nemohla být využita, protože by nikdo nechtěl, tu by nikdo nekoupil a celá tato produkce by zřejmě přišla vniveč, nebo by se zahorala, by se nějakým způsobem znehodnotila. Rozhodně by se nedostala jako biopalivo do českých nebo do paliv prodávaných v České republice. Nezavání to trochu ochranářským opatřením? Budeme se bránit dovozu cizího levného zboží, abychom ochránili to naše? Nezaslechl jste takovýto kritický hlas? Samozřejmě mnohokrát. Ministerstvo financí k tomu vydalo velmi negativní postoj, ale měli bychom si říct, kdo chrání zájmy České republiky, kdo chrání zájmy Evropské unie. Já se nedomnívám, že by brazilská vláda podporovala české zemědělce, takže nevidím nejmenší důvod, proč by český parlament měl preferovat brazilské zemědělce. Jedná se v každém případě z jejich strany o jistou dávku dumpingu, protože my nejsme schopni porovnávat jejich pracovní sílu, my nejsme schopni zakalkulovat do ceny to, že mítí deštné pralesy a tak dále. To všechno by tam mělo být. A jestliže se to nedělá, měli bychom se zaměřit na domácí produkci. A vrátím se zpátky. My jsme přeci říkali, že chceme být do určité míry nezávislí v palivech a že jedna z těch cest, jak můžeme být nezávislí v palivech, je, že budeme domíchávat paliva, které jsou z domácí produkce. To byla základní myšlenka, takže my se pouze vracíme k té původní myšlence. No a pokud je ochranářství, tak Evropská unie by mohla mít tomu určité připomínky, ale my neříkáme, že to nemůže být z Brazílie, že to nemůže být z Indie, že to nemůže být ze Spojených států. My říkáme jenom to, že chceme, aby to bylo z řepkového oleje. A protože Evropská unie nebo Česká republika je velkým producentem řepkového oleje, no tak to je pouze výhoda, kterou v dané chvíli máme. Chceme, aby Evropská unie měla zmenšené nákupy fosilních paliv a děláme všechno pro to, aby tomu tak bylo. Vy jako poslanec pocházíte z Ústecko-Orlicka, v Ústí nad Orlicí, v našem regionu také máte svoji poslaneckou kancelář. Diskutujete třeba tato témata přímo ve svém regionu s konkrétními zemědělci, s lidmi, s kterými se osobně znáte? Samozřejmě. Jeden z důvodů, proč jsem takto učinil, bylo právě proto,
protože Ústecko-Orlicko tak pořád zemědělství, nebo na Ústecko-Orlicku je zemědělství významným faktorem. Dříve si dělali srandu z tohoto regionu, že jsme kovozemědělci, což je pravda, protože řada lidí přes den tak byla zaměstnána v textilkách, ve fabrikách a následně potom měli své záhumenky. Dneska už to tak není, ale zemědělství tam má pořád vysoký vliv. Takže jak s konkrétními zemědělci, tak ale velmi úzce spolupracují s Agrární komorou, která mě v tomto případě velmi pomohla a navíc měl jsem v nich velmi dobré i odborné zázemí.